Ahoj děti, podíváme se na stranu 48 je nadepsána zlomky. Dívám se do prvního cvičení, přečtu si zadání, vypočítejte. Hmm, s těmi zlomky, co pak to tady mám dělat? Mám je sčítat a očítat. Ale já umím sčítat a očítat zlomky pouze, pokud mám stejného jmenovatele. Co to je, jmenovatel? No. Tady máme zlomek, zlomková čára, to číslo nahoře, to je čítatel a to číslo dole je jmenovatel. Už si vzpomínáte? Mm, tak, 4, 4, jo, stejný jmenovatel, je, prohlížím všude, všude stejný jmenovatel, takže to dokážu. Takže když sčítám zlomky, tak jmenovatele, pokud je schodný, opíšu a nahoře to normálně sečtu. 3 plus 1 rovná se 4. 4 čtvrtiny je výsledek... Uh, Příkladu 3 čtvrtiny plus 1 čtvrtina. 4 čtvrtiny to by se dalo napsat i, že to je 1, ale to teďka nechám. Tak, opíšu pětiny a nahoře odečtu 4 minus 2 rovná se 2. Takže 4 pětiny minus 2 pětiny rovná se 2 pětiny. Tak, se mnou a můžeme. Vidím, že tady jmenovatel je shodný, takže to jsou 3 desetiny. Počítáme společně pět pětin, to je taky rovno jedné. Pozor, desetiny, takže já si je tady radši napíšu. 9 minus 3 rovná se 6 plus 2 rovná se 8 desetiny je výsledek. A tady devítiny, 7 plus 1, 8 minus 6 rovná se 2 devítiny. Já si myslím, že to na ukázku stačilo. Jestli potřebujete, tak si přerušte video, dopočítejte část D a E a podíváme se na řešení. Tak, vypočítáno, tak já si. Jak pak bude vypadat řešení? No takhle, takže já si to přesunu tady k tomu svému. 4 čtvrtiny, 2 pětiny, to mám dobře. 3 desetiny, 5 pět pětin, taky. 8 desetin, 2 devítiny, výborně. A teď k lacovi. 4 pětiny a 1 šestina a u E 7 desetin a 49 setin. Výborně. Takže jsme to zvládli, takže jsme si připomněli, jak se sčítají zlomky, pokud mají shodného jmenovatele.